hosti. Já vám přeju krásné nedělní odpoledne. Jak už bývá tady u nás v muzikálovém souboru při základní umělecké škole zvykem, tak vždycky v květnu odtajíme nějakou, odpremiérujeme nějakou novou muzikálovou záležitost, nějaké nové muzikálové představení a potom se snažíme vždycky v září nebo v říjnu to ještě párkrát zopakovat. A ten den nastal právě dnes. Dnes si zahrajeme takzvaně dvoják, jak se u nás v divadle říká, to znamená dvě, nebo jedno představení, ale dvakrát ve dvou časech od 14 hodin, což je teď, a potom nás čeká ještě jedno představení od 16 hodin. Abych jenom tedy připomněl, vybrali jsme pro vás muzikálovou pohádku Na vlásku, kterou snad doufám všichni dobře znáte. Jenom teda musím říct, že oproti květnu letos se omlouváme, ale bohužel nemáme k dispozici orchestr, protože nám spoustu lidí onemocnilo a my jsme to zkrátka nedali dohromady, takže všechno budeme mít vlastně na nahranou hudbu na základy, což nás samozřejmě strašně mrzí, protože ten orchestr, ten dětský orchestr vlastně je na tom strašně taky důležitý a tvoří tu atmosféru, ale já věřím, že naši herci tu atmosféru zvládnou vytvořit i bez toho orchestru, že se vám to bude líbit. A pak jsem ještě chtěl říct, že pokud tady je někdo hodně, máte tady nějaké hodně malé děti, tak samozřejmě tady máme k dispozici pár ještě místeček vepředu, abyste viděli, tak si samozřejmě můžete jít sednout sem dopředu, kdybyste neviděli. Tak vám přeju, aby se vám to líbilo a zkrátka příjemnou zábavu. Ukradla dítě a v okamžení byla v lůči. Lidé z království hledali a hledali,
ztracená locika vrátí. Kde pak se ten Pascal asi schoval? Mám tě. Tak, je to 30-0 pro mě? Co dát, 31? Pikat budu dostat. Dobrá, co chceš tady dělat? Jo, tak to těžko. Mně se tady líbí a i tobě. No tak, Pascale, zas tak zlé to tu přeci není. Thank you.
Nociko! Nociko, spust mi své lásky! Schovej se, nesmí tě vidět. Nociko, nerada bych tu strávila mládí, hned to bude mama. Ach, ahoj matko, vítej doma. Ach, Nociko, jak mě můžeš zvládat vytahovat každý den a nestrhat se? Vypadá to tak namáhavě, dítě. Nic to není. Pak nechápu, proč ti to tak dlouho trvá. Jen těžká tým. Dobře. Víš, matko, zítra má Nociko. Pohledně do zrcadla. Víš, co v něm vidím? Vidím silnou, sebevědomou, překrásnou mladou ženu. Je, hele, ty jsi tady taky. To nic, jen těžká tým. Mám tě to nekrála. Jistě. Víš, matko, jak jsem říkala, zítra má Nociko. Maminka je unavená, nezaspívala bys mi drhá, tak mi to vše poví. Ovšem. Kvítko, vy jste má sílu pro bohu zpět, vybře čas. Nociko! Nevidej, já nezavine, to se přebrat, jste zpět. Nociko! Matko, jak jsem říkala, zítra mám veliký den, ale ty jsi to zamluvila, takže ti to prozradím. Zítra mám narozeniny. Tada! Ne. To těžko, protože si pamatuji, že narozeniny jsi měla v loni. Tím jsou narozeniny právě zvláštní. Každý rok se opakují. Matko, bude mi 18 a tak se chci zeptat. Víš, co bych se letos moc přála? Nebo spíš to, co se ti snažím říct už několik let, ale ty mě pořád neposloucháš. Dobře, Nociko, nech toho mumlání, víš, jak nesnáší mumlání, blá, blá, blá. Je to otravné. Mám tě tolik ráda, dítě? Chci vidět světelka. Co? Víš, ráda bych věděla, odkud se berou ta létající světla. Ty myslíš hvězdy? To je právě to. Pozoruji hvězdy a vím, že jsou stále, ale tyhle, ty se objevují jen na moje narozeniny, matko. Jen v ten jediný den a já tak nějak cítím, že se objevují kvůli mně. Toužíme spatřit, matko, nejenom z okna věže, ale zblízka a přijít na to, co jsou zač. Ty chceš opustit věž? Ale Nociko, na sebe se podívej, mé volbě. Jak si křehká, jako květinka. V téhle věži patří nejen sobě, a ta věž tě chrání dítě druhé. Tenhle den, že přijde, tušila jsem, kdy jak ptáče křídla roztáhneš, ty tě brzáš na odlet. Mama, své věř? Matince věř, ta zná přece nejlíp, a je to strašný hrdý svět. Mrzí.
konečně sami. Ztracené princezně? Lampiony? Takže to nejsou hvězdy.
jedno dobrá, zítra na večer se tyto lampiony znesou k obloze. Ty, mě jako má stráž, zavedeš těmto lampionům a pak zase zpět. Potom, teprve potom, ti vrátím tu tvou brašničku. Ber nebo nech. Dobře, tak si to ujasníme. Já ti vezmu na lampiony, pak zase zpátky a ty mi vrátíš mou brašni. Máš moje slovo. A když já dám někomu svůj slib, nikdy ho už neporuším. Nikdy. Dobrá, nechtěl jsem to hrotit, ale ty si o to prostě žádáš. Vytasím ohníváka. Sakra, většinou to funguje. Fajn, vezmu tě na ty tvý lampiony. Fakši? Uj, ohní vás. Určitě jsme už někde blízko.
A tady to je, usmuchlaného káčátka. Neboj se, je to plná usmutka, žádná čtyřka. Nechci tě hned takhle z kraje vyděsit, aby jsi to nerozmyslela. Káčátka je ráda. Jupi. Tak jaká? Já teda cítím smrad nemitej chtěl a taky smrad nikdy nemitej chtěl. Nevím jak ty, ale takhle nějak podle mě smrdí hnědá. Tvůj názor? Tomu říkám, Pěstuje si ho. To je krev na tom kníru? Blocko, mrkej! Má na kníru čerstvou krev? Kde jsi to nabral, dobrý muži? Yes, nějaká blbá psalko. Co to takhle otočit a vrátit se zpátky domů? Bude to tak konec konců lepší, tohle je luxusní restaurace. A jestli to nevyhovuje tady, tak ti bude určitě líp zpátky ve své věži. Seš to ty? Ne, to nemůžu být já. Jo, jo, je to on, chlapi. Stůj! Felixi, skoč pro stráže! Za to odměnil si koupit novej hák! Mě by ty prachy zase! A co to takhle nejdřív probrat? No tak chlapi, vyjdu. Probrat. Hej, nechte ho být! No tak chlapi, no dosudne! Ne, dosudne! Koukněte, netuším kde jsem a potřebuju jeho, aby mě zavedl k Lampionu, protože potom toužím celý život. Chovejte se jako lidi, co pak jste nikdy neměli žádný sen? Já jednou jsem měl. Masakry jdu na mý triko, jen zařu s kyslenýko. Můj trstný rytřík věcí vás dávou. Kdy záš kome, je to tak, máš vám stek a pleš a hák. Já chci se vrátit na koncertní piano. Jen si představte, jak si to zdrží pozor. Prsty mé vypláty pláne sám. Já tu vypláky mral bych, slova mých by byly kouby. Díky, já někde tady srdce zkus se má. Jsem jen poloční, krutě spovívám. Když suchý lánu kosti, od radosti, ale stejně jak to všichni svůj se vrát. Thank you.
zasmím se. Pojď, vidí kšívku, mluvím s ní. Děkuji za všechno. Byl taky zloděj? No, ne. Byl boháč.
měl tolik peněz, že si mohl dělat, co chtěl, a malý kluk, co neměl nic, co já nevím, si chtěl žít jako on. Hlavně to nikde neříkej, jo? Zničil by to moje reputaci. No to nechceme. No, falešná reputace, to je jiný, co mám. No, tak já zkoučím ještě pro nějaký potřeba. Počkej, jen abys věděl, Evšen Hůžbička se mi líbí mnohem víc než Flynn Rifflík. Tak to jsi asi první, ale děkuji. Tak, konečně dal pokoj. Matko, ahoj. Jak jsi mě našla? Bylo to celkem snadné, jen jsem se zaposlouchala do zvuku hanebné zrady a následovala. Matko, jdeme do Vlcko. Ne, počkej, ty to nechápeš. Prožívám úžasné dobrodružství, kolik jsem toho stihla vidět a zažít. A někoho jsem potkala. Ano, hledaného zločince, jsem na tebe pyšná, jdeme domů, Lociko. Matko, stůj! Myslím, že mě má rád. Má tě rád. Ach, Lociko, taková hloupost. Neměla jsem mě nikdy opouštět.
všude po ní vás hledám. Páni, nechal si snad rozkotle ty hrsty, co mi frčí. Jen jsem vám chtěl říct, že už se nemusíme dělit. Koruna je vaše. Budete mi chybět, ale myslím si, že já takhle bude. Všem líp. Zase nás chceš natáhnout? Prej si nás všel něco mnohem cennějšího, než je koruna. Chceme holku! Evžene? Evžene? Měla jsem pravdu ve všem.
víš, jak tomu mládě nesnáš. Já jsem ta ztracená princezna, že ano? Ještě mumlá mama, nebo ti snad tak nemám říkat? Ale Lucíko, proč mi pokládáš tak hloupou otázku? Byla jsi to ty jsi mě unesla. Všechno jsem dělala, abych ochránila tebe. Žila jsem celý život v ukrytu před lidmi. Lucíko, aby nezneužili moc mých vlasů. A přitom jsem se měla krýt před tebou. Kam chceš jít? Jeho už se nedočkáš. Co jsi s ním provedla? Ten zločinec bude zase radšený. Že bude v pořádku, že je tak, jak má být. Ne, svět je jiný, než tvrdíš. A já jsem taky jiná, než si myslíš. A už nikdy ti nedovolím dotknout se mých vlasů. Tak teda já jsem ta zlá. Fajn. Od teď budu ta zlá. Ne. Říct, že jsem konečně řekl ano.
otevřené. Ano, promiň, drahá, já požádám. A od té doby žijeme šťastně až do smrti. Ano.